A aspoň jsem rád, že jsme fotili na, na Enhanced kolekci. Jak se týče Enhanced, vím, že to trvá strašně dlouho. Bohužel nedokážu si představit, jaký tam řešíme píčoviny. A už je to ale všechno fakt kouzíček před puštěním. Bude to stát za to, věřte tomu, věřte mě. A všichni, co naši značku prostě sledujou, mají rádi. A jsme za to my strašně s Tondou rádi, že někdo si kupuje na sebe naše jména. Vídáme to po Praze, po celé České republice vidíme prostě lidi, co to nosej. Je to neskutečná úcta. A jsem rád, že prostě někdo jde za tím prostě jak... Ta věc ohledně motivace a inspirace lidí si nemyslím, že zdaleka není vůbec založená na postavě ani na tom, jak vypadáš, ale jak se s tím člověkem dokážeš nějakým způsobem prostě identifikovat, nebo jak bych to řekl, prostě lidi se v sobě vidí a já jsem se viděl v hodně lidech, proto je sleduju, proto je obdivuju a někdo se třeba vidí ve mně, někdo se vidí v Tondovi, proto nás sledujete a my si toho strašně vážíme, protože jakoby ten princip nebo ten důvod, proč jsme založili Enhanced, není o tom být největší, není o tom být nejvysekanější, mít tu nejlepší postavu, mít ten největší bicák, ty největší nohy, protože to prostě, nevím, je to stejný, jak kdyby si měl prostě nejlepší auto a byl si totálně ošklivej. Je to úplně k hovnu. Sice na to nějakou kundu nabalíš, ale všichni se ti vysmějou, protože jsi úplně ošklivej a to auto ti je úplně zbytečný. Takže tak je to něco jako s tímhle inspirováním a motivováním. Je to o člověku, je to o charakteru, je to o tom ukázat prostě těm mladším, že tenhle životní styl prostě ti může dát víc, než si myslíš. Není to jenom to chodit za ní do fitka, ale prostě vybuduje ti to takový charakter a takovou disciplínu. Jako třeba si myslím bojový sporty. Tady ty dva sporty prostě jsou ta kulturistika nebo fitness. Jsou prostě nejtěžší na světě, si myslím psychicky, ne fyzicky. A prostě to ono. Prostě běž si za čím chceš a věř si, protože všechno je myslím possible, ty vole. Všechno je myslím možný a ne každý na tomto světě prostě dělá něco, co ho někam posouvá. A hodně lidí prostě jde slepě životem bez toho, aby si prostě uvědomili, co vlastně chtějí. A právě tady to fitko, tady to budování svojí lepší postavy je prostě úžasný nástroj na to, jak se vypořádat pak v životě s dalšíma věcma, protože už budeš mít tu disciplínu, budeš vědět, že ti jen tak něco nepoloží a zvládneš si těžší časy mnohem líp, než kdybys nedělal nic. Prostě jsou lidi, co chodí prostě od 8 do 9 do práce, nemají žádnou vášeň, jsou v práci za trest. A pak toho lituju, že jo, samozřejmě, a díky tomu prostě se z nich stávají prostě lidi, co to většinou nepřejou těm, co prostě zatím jdou. A to je úplně fajn, že oni jsou tam, kde jsou, a ty jsi tam, kde jsi ty. Jsi na cestě prostě k lepšímu životu, máš prostě ten mindset šampiona a proto pojď s náma a buď enhanced. Co dobrý, ne? Takže prostě pamatujte si, že není to o postavě, je to o srdci a o hlavě. A když prostě dokážeš někoho svýma slovama a svýma myšlenkama ovlivnit pozitivně,
tak to znamená, že děláš něco dobře. A ty, co tě hejtujou, tak prostě to jsou lidi, co prostě už dávno zmeškali svoji šanci být úspěšný. Úspěšní nikdy nebudou, protože neznám jediný úspěšného člověka, co by hejtoval někoho. A jo, ta věc ohledně hejtování, ty vole. Já nevím, já se nikdy neměl nějak potřebuji někoho hejtovat. Ano, pomluvy, píčoviny. Bavíš se prostě s kámošem o někom, nevím, jestli to jsou prostě pomluvy, prostě řešíš někoho a to je prostě normální. Každopádně jedna věc je prostě sledovat toho člověka, číst jeho příspěvky, každý video, koukat na každý video a říkat si, ježiš, to je debil, proč dělá tady to a proč dělá tamto, teda to dělá mnohem líp a takovýhle píčoviny, to jsem prostě nikdy nedělal, prostě není přece pravidlo mít každýho rád, to jak si na někoho uděláš názor, až ho poznáš, nebo prostě to si o něm myslíš jenom na tobě, a když člověka prostě nemáš rád, tak ho nemáš rád. Tím pádem v dnešní době ho můžeš vymazat totálně ze života. Přestaneš ho sledovat. Stačí dát jenom unfollow na Facebooku, na Instagramu, na YouTube, ale tom člověku neuslyšíš a může ti to být upíčit, co dělá. Nemáš ho rád, ale to neznamená, že jsi hater. Jo? Takže prostě já taky takových pár lidí mám, prostě mám pár lidí na té scéně rád. Nesleduju je a nemám vůbec žádný problém jim říct do očí, že jste čuráci. Totálně falešný a nemyslím tím nikoho, kdo si teď myslí, že to říkám o něm, jsou to fakt třeba jenom dva lidi a to je prostě můj pohled tady na věc, na hejt, prostě jsi hejter, jsi mrtka, nemáš někoho rád, to je úplně normální, ne každý prostě, každý mu vyhovuje a nevím, no, na čem se zakládá tady ten hejt. Jak říkám, myslím si, že to jsou lidi prostě, co meškali svoji šanci, jsou bez totální sebevědomí, nemají žádnou vášeň, nemají pro co usínat, nemají pro co stávat a díky tomu prostě chtějí kazit tu cestu těm, co prostě jdou spát s tím, že je, zítra mám další šanci být odem blíž k tomu, kde chci být. A tím, jak asi tady to uzavřel, já jsem si aspoň zabil pár minut kardia a furt jsem se nedostal k tomu natočení videologu, že jak říkám, my jsme spali 17 hodin a máme prostě dneska, když máme to kardio, pak musíme na trénink, chtěli jsme byli aspoň v tom GNC shopu. Koupili jsme si nakopávač nějaký, že to bude aspoň docela dobře. Každopádně jsme úplně chytrý z Leňou. Nezali jsme si ani jeden náhradní boty. Protože já tady chodím v kardio, v těch mrtkách. Jo. A mám totálně sedřený paty. Totálně sedřený tři konečky prstů. Takže prostě, no, co k tomu říct, budeme se koupit nový boty asi. No, dneska máme v plánu možná i do jiného fitka, protože kurva včera byla neděle a já měl jet nohy. A samozřejmě jsem byl jenom na chránu na kardiu, pak jsme usnuli a spali jsme až doteď, ty vole. Takže musím dát ty nohy někde, tady v tom fitku se to prostě odjet nedá. Tady je prostě, vole, zakopávání a jednoručky, jo. Takže a tady na tom se fakt jako nenamotivuju, potřebuji prostě ty nohy zbombit. Takže prostě nám asi někde jinde. No, jinak jestli bych mohl rovnou probrat i tuhle přípravu, která byla kurevsky intenzivní, nebo přípravu. Teď ta příprava vlastně v podstatě trvala od února. Totálně špatně naplánovaná příprava. Takže si vemte příklad z toho, jak se to nedělá. Ale zase, ty vole, tenhle rok mi dal prostě, jsem se dozvěděl strašně moc věcí prostě sám o sobě, kolik toho fakt jako vydržím psychicky a možná i fyzicky.
prostě nekonečný to bylo. Vlastně v podstatě moje první soutěž plánovaná byla v červenci. V červenci tenhle rok. Měla to být ta Jižní Afrika. Měla to být ta Jižní